odpoledne, jako vždy upoutávka nejdřívna. Příští týden poletíme na Mars s Tomášem Petráskem. Bude to o tom, co nám může z nové sondy, které míří k Marsu, říct tedy o životě mimo naši planetu. A dnešního přednášejícího tak asi není třeba příliš představovat, protože je jedním z původních organizátorů čtvrtků, již po více jak 30 let. A také tady domácím, pan profesor Pfleger. A když jsme připravovali téma této přednášky, její genezi nechám teda jaksi do kuláru, tak jsme nevěděli, jak přesně bude načasovaná. Říkali jsme si, buď to nepřijde nikdo, nebo tam poslukárna bude narvaná. Tak jedno z toho se vyplnilo skutečně. A ta přednáška bude tedy o evoluční parazitologii a kam míří lidstvo, tak předávám jak dovyslu. Děkuju. Já bych zahájil tradičně, většinou se začíná tím, že přednášející si začne stěžovat, že ta přednáška se původně měla jmenovat jinak a že mu to změnilo. Takže tahle přednáška se původně měla jmenovat Ano, bude líp, ale prej by to bylo laciný, tak dobře, takže začneme tadyhle tím tvrzením. Prostě všechny druhy, které tady na té planetě byly, vymřely. Teda malinko jich zbylo, ale prostě to jedno promile můžeme v podstatě zanedbat. Proč vymřeli? No, z různých důvodů. Jako tadyhle je ta slavná katastrofa, kdy teda Zemi zasáhl nějaký asteroid a vygumoval nám dinosaury s výjimkou teda těch malých, co mě řvou teďkon ráno před oknama, nějak nezvlád, nebo velesopky, který jako zvládly také mnohé. No prostě, když se podíváme na, když nám paleontologové ukážou, jak se vymíralo, nebo jak vypadaly teda dějiny života na naší planetě, tak člověku z toho stávají vlasy hrůzou, když vidí, jak nikoliv jenom těch pět slavných největších vymírání, ale spousta dalších vymírání, v podstatě všechny hranice mezi těma stupni paleontologickými, tak to znamená nějaký hromadný vymírání. Jo, kdyby nebyly ty hromadné vymírání, tak by paleontologové nemohli moc jako rozdělit dějiny života na Zemi na nějaký logický celky. Všecko by se to tak nějak divně prolínalo. Takhle ne, takhle jsou tam ostré hranice. Vidíme, že byla nějaká fauna a pak najednou v podstatě něco hodně jiného. Mezi tím bylo to hromadné vymírání. Takže řekli bychom, dějiny lidstva, teda lidstva, dějiny života jsou vlastně takhle poznamenaný tímhletím vymíráním. A hromadný vymírání je to úplně nejdůležitější. No není. Ve skutečnosti jenom asi 5% druhů, co tady byly, vymřeli v průběhu těch hromadných vymírání. To si neprotiřečí, prostě skutečně na hranici permů a prostě tam vymřelo, řekněme, no dneska se říká asi kolem 90% druhů, jednu dobu se říkalo 96% druhů. Pozor, ono se to týká skoro všecko, co paleontologové vědí, tak jsou mořský bezobratlí. Jo, ale ono jich je taky nejvíc. Jo, a dá se předpokládat, že v těch dalších ekosystémech se to zas tak výrazně nelišilo. Takže ano, během těchto událostí toho vymřelo strašně moc, jenže ty události byly od sebe oddělené hrozně dlouhýma jako obdobíma, kdy se taky vymíralo. Každý druh,
jako v podstatě vymře po nějaký době. Savci mají, říká se, asi 5 milionů let doba trvání savčího druhu. Jo, takže vymírá se, i když zrovna nejsou žádný katastrofy. No a co je teda tahle ta temná hmota, těch 95% vymírání? No, tam se vymírá trošičku jinak. Jo, tam, když se koukneme, když paleontologové sledují, co se to tam dělo, tak zjistí, že tam nejsou žádný doklady pro to, že by nějak byly postiženy ty okolní druhy. Prostě jeden z těch druhů vymře a ty ostatní vůbec nemají redukovaný populace nebo něco takového. No a pak zase prostě si vytáhne toho černého Petra nějaký jiný druh a vymře ten. A ty, kteří jsou tam s ním, jako by vůbec nebyly zasaženy. No a přitom ten druh, který vymře, tak vymře třeba na celý zemi. Jo, on vytváří spoustu různých dílčích populací a vymření znamená, že vymřou všechny ty populace a ono je to zatraceně synchronní. No, není to, že by náhodně jedna v Americe, jedna v Evropě, jedna v Africe nebo tak. Prostě to vymření druhů je hodně synchronní nebo nápadně synchronní. Samozřejmě není to stoprocentní. A může to být mírně jako poznamenaný jako tím, že prostě paleontologové to, co budou považovat za druh, tak to oni si sami určejí. Jo? Takže si klidně můžou říct, že druhy jsou jenom to, co je v Americe a to, co je v Evropě, je jiný druh. Takže když vymře všecko v Americe, tak vymřel druh najednou a to, že teda něco přežívá v Evropě, to se jakoby nepočítá. Ale i když se tohleto všecko jako odfiltruje, tak se zdá, že je tam nápadná synchronicita. No a další taková podivnost, druhy planktoní s početnými nestrukturovanými populacemi vymírají snáze než druhy bentické, ty, které žijou na dně a tím pádem vytvářejí dílčí vzájemně izolované populace. Ten rozdíl je docela velký a to vedlo právě už před vlastně kdy 50 lety, tady někde by mělo být datum, který nejde přečíst, ale už je to asi 50 let, to vedlo tadyhle toho pána Emilianiho, což Američan italského původu, americký paleontolog a slavný paleontolog, k tomu, že přišel s tadyhletou virovou hypotézou vymírání. Prostě přišel s tím, že za většinu tadyhle těch vymírání na pozadí jsou zodpovědní paraziti a konkrétně viry. Jo, on dělal hlavně teda ty dírkovce, ty foraminifera. No a ukázal, že ten planktonní druh, který vytváří tu velkou populaci, kde by se mohl ten virus velmi snadno šířit a vymlátit tu populaci najednou, tak ty většinou vydržejí tak 7 milionů let, zatímco ty bentický, kde teda jsou různý dílčí populace, které spolu tak moc nekomunikují, tak 20 milionů let, což je už docela slušný rozdíl. No a taky poukázal na to, tehdy virologové zjistili, že v moři je obrovské množství virových partikulí. Jo, v jednom krychlovém milimetru vody najdeme milion až miliardu virových částic. My kloudně nevíme, jako na čem parazitují, jako to prostě netušíme, ale je to masivní záležitost, jo? Je to obrovské množství, vlastně i biomasy je vytvářejí právě tyhle ty virové částice. No a co je další, na co taky ještě upozornil, je poměrně vysoká taxonomická specifita některých takových polohromadných extinkcí. Jo, že prostě
občas ta extinkce se týká třeba i nějakého kládu, nějaký monofiletický skupiny. Jo, že prostě ty příbuzný vyhnou tak nějak spolu. Ono se to týká teda i toho slavného vymření na hranici křída terciér, ale tam teda to bude mít nějaký jiný důvod. Jo, tam vymřely v podstatě všechny skupiny dinosaurů a u ptáků a u savců vlastně jenom pár skupin a obojživelníci, o kterých víme, že jsou docela vnímaví vůči vymírání, tak ty to nezasáhlo prakticky vůbec. Jo? Což je divný, ale mohlo by to být daný právě třeba, kdyby zrovna se tam objevil nějaký virus s nějakou širší specifitou, který by napadal ty filogeneticky příbuzný organismy, což řada parazitů něco takového dělá. Tak, abych tak nepomlouval, viry, tak oni nemají na svědomí jenom vymírání druhů. Jo? Viry sehrály, paraziti vůbec, sehrály i obrovskou roli v, jako pozitivní, tvůrčí roli v evoluci. Například, jak tvrdí a velmi oprávněně bych řekl, jak tvrdí hypotéza Červený královny, tak paraziti tady, kvůli parazitům máme sexualitu. Jo. Je možný, že sexualita přímo vznikla původně, že si ji vytvořili viry, nebo viry, spíš ještě nějaký, jako třeba plazmidy, nebo prostě nějaký takový molekulární paraziti, k tomu, aby se mohli šířit z buňky do buňky. Jo, že my dneska bereme sexualita, to je proto hostitele, jenže když se koukneme, jak to funguje třeba u bakterií, tak tam vlastně ta sexualita jako vzniká tak, že je to prostředek, jak se ten plazmid dokáže rozšířit z jedné bakterie do druhé. Naučí dělat ten pilus, kterým se protáhne do té další bakterie. Takže to je jedna věc, že teda ty paraziti mohly být u samotného vzniku sexuality. Ale teorie, nebo hypotéza, spíš teorie, protože je to už dneska dostatečně komplikovaný, Červený královny říká, že sexualita je udržovaná, nevymizí právě kvůli tomu, že je to obrana proti parazitům. Jo, Červenou královnu znáte, tuhle ne, ale tu z Alenky, tuším za zrcadlem, kde jako Alenka běžela s tou královnou někam, prostě královna jí vlekla, musíme běžet strašně rychle, tak běžela strašně rychle a když doběhli, tak byli na tom samém místě, kde odkaď vyběhli a ta Alenka se jako trochu podivovala, říkala, jak to, když jsme běželi a jsme tam, kde jsme jako byli, u nás v tom mém světě, když jako člověk hodně rychle běží jak nejvíc rychle umí, tak většinou se ocne někde jinde, než byl. A ta královna říká, no to je teda nějaká opravdu nějaká pomalá země. U nás musíme běžet tou úplně největší rychlostí, jakou to jde, aby jsme zůstali na tom stejném místě, kdyby jsme se chtěli dostat někam dál, tak musíme běžet minimálně dvakrát rychlejc. No. Takhle to zřejmě funguje v té přírodě. Prostě kdo se nevyvíjí tak rychle jako ty jeho nepřátelé, tak vlastně couvá. Takže aby zůstal na místě, aby ho nepřeválcovali ty jeho nepřátelé, ať už jsou to paraziti, nebo predátoři, nebo kompetitoři, tak musí pořád dopředu. A u těch virů je to ještě, nebo u těch parazitů je to ještě jako výraznější v tom, že parazit se vždycky, nebo vždycky, zejména, když je to nějaký parazit, který se rozmnožuje rychle, jako třeba virus, bakterie a tak dále,
tak je vždycky o krok nebo o několik kroků napřed před tím svým hostitelem. Jo? Tím, že se rychleji rozmnožuje, tak se rychleji na něj adaptuje. A vždycky se adaptuje na tu nejhojnější formu. Jo? Protože proč by se adaptoval na tu míň hojnou? No a díky tomu ta forma, která byla v té generaci N0 nejhojnější a tím pádem asi ty její zástupci měli nejlepší fitness, tak v té generaci N1 budou na tom úplně nejhůř, protože na ně budou adaptovaný ty viry. Takže sexualita je tady k tomu, aby vygenerovala nějaký nový možnosti, jo? Nějaký nový varianty, na který ty viry nejsou, nebo paraziti nejsou přizpůsobený. Jo? Z hlediska obecné parazitologie, paraziti jsou v podstatě všecko od kukačky až po virus, nebo některý transpozómy a tak. Jo? Takže já budu občas přeskakovat mezi viry a parazity, ale z tohohle pohledu je to v podstatě totéž. Jo, tady nám to uteklo. Paraziti jsou nejspíš i za vznikem eukaryotické buňky. Prostě víte, že je to vlastně taková chiméra. Asi víte, že prostě mitochondrie a plastidy jsou původně volně žijící bakterie a synice v případě plastidů, ale jako i to jádro, ten zbytek je taky chiméra, která vznikla nějakou opakovanou takovouhle symbiózou a nejpravděpodobnější je, že vznikla parazitismem, že prostě opravdu nějaký parazit napad nějakou buňku a už tam zůstal. Tadyhle jsou případy té sekundární nebo terciální symbiózy, kdy už prostě eukaryotická buňka, která vznikla takovouhle symbiózou, tak si vlezla nebo byla pohlcená, to nevíme, do nějaký jiný buňky. Prostě spousta, většina skupin prvoků vznikla právě tadyhletím splýváním. Jo? Takže kdyby tady mezi vámi byl nějaký kladista, tak ať se stydí v první řadě a v druhé řadě, ať si uvědomí, že vlastně druhy nevznikají jako tím, že diverzita v přírodě nevzniká tím, že se takhle odvětvuje, jako se to maluje na těch filogenetických stromech, ale ta zajímavá diverzita, ty velké skupiny u eukaryot vznikají naopak tím, že se dvě větve toho stromu potkají a splynou v nějaký další organismus. Nejspíš existence parazitů taky hlídá, aby nebylo kontinuum organismů v přírodě, ale aby byly diskrétní druhy. Jo, aby se všecko nekřížilo ze vším a aby opravdu se křížily ty, k sobě patřejí. Ten důvod může být v tom, tenhle pattern je jako velmi nápadný, jo, že ano, jsou mezidruhový křížení, ale ve většině případů zas tak velkou roli, no, makroevoluci tu a tam se to jako ujme, ale v takových těch ekologických měřítcích časových, tak opravdu ty druhy spíš jsou distinktní. No a jedna z možností je, že každý druh má jiný peptidický slovník. Používá ve svých proteinech, má jinou slovní zásobu, používá tam jiný peptidy, jinou podmnožinu peptidů. No proč to dělá? Aby rozpoznal co nejvíc těch vetřelců, těch parazitů, který se do něj dostanou. Protože ty mají jiný peptidický slovník a tím pádem jeho té buňky dokážou tam najít
nějaký peptidy, který v jeho vlastních proteinech nejsou. Jo, tadyhle je případ, tohle ukazuje, že parazitický organismy, což jsou ty černé tečky, mají mnohem chudší peptidický slovníky než ty volně žijící. Proč? No protože jsou neustále vystavený silným selekčním tlakům zbavit se všech postradatelných slov v tom svém slovníku. Jo, protože se zbavují terčů, do kterých by se mohla trefovat imunita. Tohle je teda z naší laborky, udělali jsme peptidický slovníky pro všechny organismy, které v té době byly osekvenované, a zjistili, že nám se to skutečně rozpadlo na tyhle ty dva klastry a ty paraziti opravdu mají ty peptidické slovníky chudší a jedná se o ty peptidické slovníky, přesně o tu dílku peptidů, který rozpoznávají MHC antigeny a který prezentují na povrchu buněk ty MHC antigeny. No. Jo. A podle nich rozpoznávají té buňky, tohle je cizí, anebo tahle buňka v sobě syntetizuje něco cizího, třeba proteiny viru. Já trošičku odbydu úlohu parazitismu v ekologii, jenom prostě zmíním, že podobně jako sehrál obrovskou úlohu parazitismus v evoluci, včetně té makroevoluce, tak hraje obrovskou roli i v ekologii. Kdyby nebylo parazitů, tak biodiverzita by byla mnohem menší, jo? Protože těch zdrojů, co jsou k dispozici, zas není tolik a většina organismů by byla schopna v té nebo v oné míře čerpat, prostě si konkurovat o ty dané zdroje. Takže kdyby je vyžral ten jeden druh, tak je vyžere i těm ostatním. To, proč se to nestane, proč tam nepřevládne nějaký ten veleúspěšný druh, je to, že když je nějaký druh veleúspěšný a udělá velkou populaci, zejména třeba se rozšíří po celé planetě, tak se stane velice snadným terčem právě pro parazity, který regulují tu jeho velikost populace. Jo? A zatímco zdrojů není nekonečně mnoho, tak těch parazitů, který budou regulovat velikost populace toho druhu, těch je stejně, ale spíš ještě víc, než těch druhů, který by měly být regulovaný. Rozhodně většina organismů na naší planetě jsou paraziti. Jo, každý volně žijící druh má svýho specifického parazita a ten velmi často má zase svýho parazita a tak dál. Jo. Takže každý druh si může níst toho, si může mít toho svého soukromého regulátora, který hlídá a udržuje tu jeho populaci na nějaký konstantní, mírně fluktuující velikosti. Jo? Nepřevládne, nepřeválcuje všechny ostatní, protože každý si nese toho svého regulátora, který ho takhle udržuje v nějaký rozumný početnosti. Zajímavý nápadný jev je, jak často vedle sebe můžou koexistovat dva druhy, který se v přírodě, který na stejné lokalitě, který se drasticky lišej třeba viabilitou nebo fertilitou, schopností množit se. Jo, jeden může mít 50 mláďat a druhý může mít 2 mláďátka jako za nějaký období. Jo. A přesto ty jejich populace jsou zhruba stejně velký. No jak je to možný? No zase za to můžou ty paraziti. Oba jsou regulovaný nějakým svým parazitem a ta regulace vypadá tak, že když vzroste trošku populace, tak oni se začnou častěji spotkávat, ty příslušníci toho druhu, a tím pádem přes efektivní šíření předávání toho parazita. Jo. A pravděpodobně ta závislost toho střetu
na velikosti populace není lineární, ale kvadratická. Jo, s druhou mocninou je úměrná druhý mocnině velikosti populace. Takže stačí, když malinko se zvětší populace, jo, ten jeden druh, který má o 50, který má 50 mláďat, má o malinko větší populaci. A už se tam, už je tam ta efektivita šíření toho parazita o tolik lepší, že prostě už dál se množit nebude. Jo, je to takový, jsou to takový jako rovnátka, jo, že všichni jsou na tom podobně, ať se dokážou množit rychle nebo pomalu. Ten, který se dokáže množit rychlejc, udělá větší populaci, ale ne 20krát, ale třeba o 5% větší populaci. Jo? To už stačí k tomu, aby si ho ten parazit podal. Jo? Už se, protože je tam ta mocninová závislost, ta druhá mocnina, tak ta efektivita toho šíření je o tolik větší. Asi vás napadne, že to může mít i nějaký důsledky jako pro lidi a jejich patogeny, že prostě stačí o malinko zvětšit třeba hustotu populace a parazit, který se šířit moc nemohl, tak najednou se šířit může. Paraziti nejspíš vymezují areály rozšíření. Když se kouknete na mapku rozšíření jednotlivých druhů, tak zjistíte, že je opravdu hodně málo druhů, no liška, vlk, který jsou rozšířený na velikánském areálu. Jo? Ale v naprosté většině tam uvidíte takovou barevnou skvrnku někde na té mapě jako světa, kde teda ten druh žije a dál už ne. Jo? A ty druhy, každý má nějakou jinou. Ne, že by si všichni vybrali to, kde je to fakticky nejlíp a všichni byli tam. Ne, každý má něco trochu jiného. No, s velkou pravděpodobností to, proč nemůže jinám nebo se neudrží jinám, jinde, je to, že tam jsou patogeny, třeba tam má areál rozšíření nějaký jiný druh, který nese nějaký virus a on do toho areálu už nemůže, protože by ho zabíjel ten virus, který už tam je na nějakým tom jiným druhu. Parazitická arbitráž, to je zase takovej jev. Já musím přeskakovat, protože by jsme se nedostali k nějakým dalším věcem. Parazitismus a globální biodiverzita. Nejvíc jsou vždycky postihovaný ty nejhojnější druhy s tím největším areálem rozšíření. Jo, ty planktoní, foraminifera, to není náhoda. Prostě když někdo je úspěšný, tak si koleduje o průšvih. Jo? Že někde v rámci toho areálu, jo, platí to teda i u zvířátek, no. Někde v rámci toho areálu prostě se objeví zrovna virus, který teda se hodí na to, že teda se rozšíří na všechny. Zatímco když má malou populaci, tak na toho svého vira musí čekat hodně dlouho. No, zrůst biodiverzity v tropech, to necháme. Vrátíme se zpátky k parazitům, k tomu, co asi vás zajímá, taková ta interakce s člověkem a nejdřív teda pár spoilerů tadyhle na... Ne, co je to parazit, si řekneme jinak. Takže definice parazita je to organismus, který pravidelně stráví určitou fázi svého života asociován s jedním určitým jedincem hostitelského druhu, přičemž on má z této asociace užitek a hostitelský organismus škodu. Tímhle se liší od jiných typů symbiózy, jako třeba mutualismus, kdy z toho soužití mají oba prospěch. Ale samozřejmě je to problém trošičku, takhle to vypadá jednoznačně, ale ve skutečnosti je to složitý. V určitých podmínkách z toho můžou mít i oba prospěch
anebo máme mutualisty, který za určitý, v určitý situaci ten jeden tomu druhému začne objektivně škodit a v jiný situaci si pomáhají. Takže a je to, i, je to v rámci jednoho druhu. Je to prostě, změní se trochu podmínky v tom prostředí a už se ten typ symbiózy může proměnit. Nicméně, takže parazit to není nic pevně natrvalo daný, je to něco, co vlastně odpovídá téhle definici, a když se trošku změnějí vlastnosti toho organismu nebo ten ekologický kontext, tak se parazit může změnit v mutualistu a naopak. Rozhodně neplatí, že bychom mohli parazity vymezit nějak taxonomicky, že teda parazit bude tamhle, já nevím, nějaký helmint třeba, nebo něco takového. Ne, parazity nacházíme v nejrůznějších skupinách. Tadyhle máte dva druhy parazitů. Rozpoznáte je, víte, co to je. Tadyhle vidíme nějaký žlutý tečky, tak to bude nějaký parazit. Ten druhý parazit, ten tady asi nerozpoznáte, tak se odsuneme kousek dál a tady vidíte ty dva parazity ve větším, v menším přiblížení. Ten jeden parazit, ty žlutý cosi, malinký, tak to byly vlastně, to byl potěr tadyhle tý rybky, hořavky, která je parazitická a klade tadyhle tím dlouhým kladílkem vlastně do té plášťové dutiny velevruba ty svý jikry a z toho tam, ty tam parazitují vlastně v té plášťové dutině. No a to, co ten druhý parazit je ten velevrub, protože jeho larvy se zase přichytávají na kůži ryb a parazitují jako na ní. Jako ta naše hořavka teda na toho našeho velevruba nejde, ale v jihovýchodní Asii je těch hořavek spousta druhů a velevrubů taky, tak vůbec bych se nedivil, kdyby tam tu a tam nastávala situace, že prostě ty dva druhy, že není jasný, kdo je komu parazitem, prostě oba jsou parazitem a oba hostitelem. Tak, kromě těchto typických parazitů, který teda vysávají nějak živiny takhle nějak přímo jako z toho těla, tak existuje ještě sociální paraziti, který jako se tak nějak přisajou, mají různé adaptace k tomu, aby teda se k tomu našemu talíři dostali nějak jinak. Jedna z možností je, že teda to jsou i ty naši domácí mazlíci. My jsme tohleto studovali před asi, no, v posledních asi 3 letech nebo 4 letech. Dokonce jsme na to měli grant, který teda jsme, protože jsem si celkem dokázal představit, že mezi těma posuzovatelama určitě bude někdo, kdo doma chová kočku nebo psa a vůbec by se mu to nelíbilo. Takže ten grant byl postavený na to, že chceme zjistit, jak teda pozitivně ovlivňuje chov kočky a psa jako velby, pocit pohody a zdraví u toho svého chovatele. Tak to prošlo. A no, ukázalo se v podstatě to, co jsme čekali. Ten dotaz, udělali jsme velikánský dotazník, trval asi 80 minut. Vůbec jsme tam nezmínili kočky a psy v tom, když jsme nabírali pro bandy. Ten dotazník původně byl, předpokládám, na mystický myšlení. Jo, jak, no, takže opravdu v obsech tam nic nebylo, což bylo důležitý. Jo, protože naprostá většina těch předchozích studií, které byly publikované a které ukázaly, že teda chov kočky a psa strašně vylepšuje pocit životní pohody a zdraví a já nevím co všechno, tak jako otevřeně řekli, o čem to bude,
a tím pádem se mi tam přihlásili do toho, do té práce, do té studie lidi, kteří jako mají rádi psy a kočky a věří, že teda jsou pro ně užiteční, protože jinak si nemůžou vysvětlit, proč by teda pro ně kupovali ty hory jídla a každý den se s nima mazlili. Takže jsou přesvědčený, že teda jim pomáhají a tím pádem všechny ty studie, nebo skoro všechny ty studie, tak taky vyšly. No ta naše studie ukázala něco dosti jiného. Vidíte, že to byla velká studie, že teda to zúčastnilo asi přes 12 000 lidí. No a tadyhle vidíte výsledek, jaký je vliv psů a koček na pocit životní pohody u mužů, na počet dětí u mužů, protože to je to, o co se počítá. To škození je to, jak snižuje biologickou zdatnost ten parazit. Jo? To není důležitý, jak moc jako mu ubližuje tělesně, ale důležitý je, jak moc jako sníží jeho biologickou zdatnost. Tohle trošičku, tady se mezi sebou přou lékaři, takže se jim omlouvám těm přítomným, protože ty velmi často chápou patogenitu, jako to škození tak, jak moc, jako, jaký jsou ty patogenní příznaky, jo? Jak ta morbidita, prostě jak moc ubližuje tomu organismu. No jo, ale jako tam by se třeba nevešli kastrátoři, což je velmi častý případ u parazitů, který velmi často zvyšují biologickou zdatnost dobu dožití toho svého hostitele, ale zároveň ho vykastrujou. Jo? Takže snížejí na nulu jeho biologickou zdatnost a přitom teda on se dožije většího věku, u plžů mají třeba silnější ulitu a já nevím, co všecko. Ale jsou to teda organismy s největší virulencí vlastně. Jo, 100% virulence, prostě opravdu ten si v evoluci už neškrtne. Ty jeho geny, když chytne kastrátora, tak má smůlu. Tak, ekonomická situace, všimněte si, jak snižuje chov kočky, jako ekonomický, jak si stojí ekonomicky ten chovatel. No, cigarety jsou horší, co si budeme povídat, ale jo, tady pro kontrolu, abyste věděli, co ty čísla, kde se pohybujou, tak jsme tam dali i takovýhle kontrolní nějaký faktory. Jo. Psychické potíže. No, kdo má rád psy u chlapů, tak nemá psychické potíže. Kdo chová psa z chlapů, tak to ani nesnižuje, ani nezvyšuje psychické potíže. Jo? Když je tam záporný, tak to znamená, že to snižuje. Když je to kladný, tak to zvyšuje. Jo? Takže třeba koho škrábne kočka, tak má velký psychický potíže. Fyzické potíže, vidíte, že tady, že akorát teda koho škrábne kočka. No. A tadyhle jako je zajímavý alkohol údajně snižuje fyzické potíže, cigarety taky, takže trošku zvláštní. Ono tohle je relativně mladá populace, jo? Že nám bylo asi 31 v průměru, mužům asi 35 nebo něco takového, tak možná, že to ještě. To. No, tak a jak to vypadá u žen? Jo, ty tučně vytištěný, tak to jsou ty, kde je to statisticky signifikantní. A ta signifikance byla velikánská, že nemůže to být náhodou. A ty efekty jsou velikostně srovnatelné s efektem takových těch známých škodlivých faktorů, jako jsou cigarety, alkohol, nadváha. Jo. No vidíte, že tady teda, že nám to škodí mnohem víc, že tam už v podstatě stačí
aby dotyčná měla ráda kočky nebo psy a už její ekonomická situace bude výrazně zhoršená. A když je bude chovat, tak u psa teda taky, u kočky, no taky, to je podobný, tam se to zase... Jo, je to horší chovat kočku. No, ale hlavně se podívejte na ty psychické potíže, tam je to výrazně horší třeba než jako tady nadváha. No, tady v poslední řádce jsme dali taky toxoplasmózu jako kontrolu. Jednak kvůli tomu, abyste viděli, co teda umí takovej parazit, který v Česku má asi třetina populace, mezi mladýma lidma už tolik ne, čímž mě teda štvou, protože špatně se mi teďkon studuje vliv toxoplasmózy na lidský chování. Dřív prostě stačilo nachytat stovku studentů a čtvrtina z nich byly nakažený. Dneska je to asi 9%, jo? Takže jako zatracená Evropská unie, ona furt bude schovávat ty pískoviště a oni se nemůžou nakazit. Vůbec se těm Britům nedivím. No, takže je to jednak kontrola, co dokáže teda takovej parazit, a jednak jako víte, že definitivním hostitelem toxoplasmózy je kočka a důležitým přenašečem na pacičkách těch cyst je pes. V některých studiích vychází jako vážnější epidemiologický faktor chov psa než chov kočky. Jo, protože prostě to přinese na packách a lidi se nakazejí potom těma cystama v domácnosti. No a tak jsem si říkal, jestli teda v tom za to nemůže být zodpovědná ve skutečnosti třeba ta toxoplasmóza, tak jsme vzali z tadyhle té populace jenom ty, kteří věděli, jestli jsou nebo nejsou nakažený toxoplasmózou. A z nich jsme vzali jenom ty, kteří nebyli nakažený toxoplasmózou. No a výsledek je tady, vidíte, že N bylo víc jak ořád menší. Jo, takže to už nebyl nějaký obří soubor. Nicméně vyskytovaly se tam, zejména třeba u těch psychických potíží, zase řada signifikantních závislostí. A i ty, co nebyly signifikantní, tak byly silnější než v té netříděné populaci. Proč? No, protože ta síla, to je vlastně za kolik variability je zodpovědný ten faktor, co studujeme. No a když jsme odstranili tu jednu příčinu variability, to znamená tu toxoplasmózu, vzali jsme jenom ty, kteří nebyli nakažený, tak ta síla toho efektu výrazně vzrostla. Totéž ženy, zase vidíte, že jsou na tom, že ty signifikance, ty parciální tau, pro ty, koho to zajímá, studovali jsme to parciálním parciální kendalovskou korelací, neparametrickým testem s odfiltrováním efektu věku. Vidíte, že teda tam ty efekty jsou mnohem silnější než v té netříděné populaci. Takže nemůže za to toxoplasma, můžou za to opravdu ty kočky a psy, nebo něco jiného, co ty kočky a psy přenášejí. My už dneska víme, že za spoustu těch efektů je zodpovědný, co se přenáší tím kočičím škrábnutím nebo psím kousnutím. Což jsme si mysleli, že je Bartonella, protože ta se uvádí jako ten hlavní původce nemoci z kočičího škrábnutí, ale ono ve skutečnosti se tímhle způsobem přenáší několik desítek patogenů vlastně. Takže ta Bartonella to nejspíš, aspoň v našich podmínkách, není, nebo určitě ne ta Henselí, kterou jsme studovali jako detailně. Tak, tady ještě jedno z kritérií kauzality
je závislost, uznávaný kritérium kauzality je závislost na intenzitě. Jo, intenzita odpovědi, jestli je závislá na intenzitě toho podmětu, toho faktoru, který to má vyvolat. No a vidíte, že je, že vážnost podrápání kočkou, jestli teda jenom jako, tam bylo asi 5 stupňů jsme tam definovali, poslední bylo, že museli vyhledat lékařskou pomoc, tak čím to bylo vážnější, tak tím byly vážnější i ty psychiatrické příznaky. Úzkost, fobie teda moc ne. Nejvíc, nejsilnější bylo, co to je? Bolest hlavy. Jo? Takže kdo se nechá poškrábat kočkou, tak toho bude bolet hlava. No právě jestli příčina, nebo co je příčinou a důsledkem, tak na to by měl odpovědět tahleta závislost. Jo, to jsou ty Bradfordova, Hill, něco kritéria. Tadyhle jsou další efekty, zase škrábnutí kočky, teďkon na množství léků, který konzumují zrovna v tu dobu, kdy teda vyplňovali ten dotazník, tak kolik léků denně musí brát, kolik dalších nějakých prostředků podpůrných berou, kterým nepředepsal lékař, kolikrát v minulém roce navštívili praktického doktora, kolikrát brali antibiotikum a kolik různých specialistů, lékařů v minulých 2 letech navštívili. Jo, uvědomte si, že znovu připomínám, ty lidi vůbec nevěděli, že budou o 100 otázek dál odpovídat, kolik mají koček. Jo, nebo jestli je poškrábala kočka. Takže není to, že by někdo prostě si to spojil a to. Prostě ta závislost tam je. Tak. A teď zase obrátíme list. To, co je nejdůležitější, co člověka zajímá, zejména třeba v současné situaci, tak to je virulence. Jak už jsem zmiňoval, lékaři chápou virulenci jako intenzitu toho vlivu parazita na mortalitu a morbiditu. Fytopatologové, tam už je to takový zvláštní, jak na to přišli, říkají virulenci schopnosti parazita infikovat hostitele. Jo, takže když máme nějakou res na obilí, která je schopná infikovat 50 odrůd té pšenice nebo 20 odrůd té pšenice, tak má větší virulenci než ta, která infikuje jenom jeden. No ale v epidemiologii a hlavně v evoluční parazitologii převládá tadyhle ta definice, to znamená vliv parazita na biologickou zdatnost hostitele. Proč je teda parazit zlej na toho hostitele? Těch důvodů je celá řada. Jednak to může být vedlejší produkt množení parazita. Prostě tom hostiteli je parazit, bere mu jeho živiny, velmi často si je neurvale bere už třeba z jeho tkání, mu ničí jeho tkáně a prostě předělává si je na svý vlastní potomstvo. Někdy je to manipulace ze strany parazita zvyšující pravděpodobnost jeho přenosu do dalšího hostitele. Jo, že prostě když ten echinokok jako zničí tomu sobovi játra plíce, takže on nemůže běhat, tak ho ten vlk dožene, sežere a nakazí se. Jo, takže to může být i takováhle úmyslná v uvozovkách manipulace. Někdy je to manipulace směřující k odstranění konkurence. To, proč tolik bakterií vyvolává ty příšerné průjmy, tak to není náhoda, to není nějaký vedlejší produkt,
Ne, oni mají na to speciální toxíny, což jsou velmi často membránové pumpy, které pumpují do lumen střeva nejspíš nějaký jonty a za nimi tam jde obrovské množství vody a tím pádem prostě vypláchne ty střeva úplně a zbaví se, ten patogen se zbaví těch konkurentů, který jinak jsou tam zabydlený a mají tam mezi sebou docela složitý jako vztahy a nepustí si tam někoho jiného. Takže tímhle způsobem investují do toho, do výroby tady toho toxínu obrovské množství energie, protože prostě jinak by se tam neuchytili. Někdy je to aktivní sebevražda hostiteli, jako třeba ty housenky, do kterých naklade vajíčko lumek, tak vylezou na vrchol té kopřivy a tam se vystavějí a čekají, že je sežere teda nějaký kosák nebo síkorka nebo já nevím co, prostě nějaký tenhle přeživší dinosaurus. A tím pádem zachránějí ty ostatní, protože se nevylíhne ten lumek a jako lumek je sežraný. Někdy se může jednat o mafia efekt, prostě ta kukačka jižní, když naklade vajíčko do hnízda toho svého hostitele, třeba těm strakám, tam naklade vajíčko, tak se zdržuje tak nějak poblíž a kouká, co teda ty rodiče s tím udělají. V případě, že tam to vajíčko nechají, tak je spokojená a nic dalšího nedělá. V případě, že by ho vyhodili ven z hnízda, protože ho dokážou rozpoznat, tak by jim zlikvidovala celou tu jejich snůšku. Jo, ta naše kukačka tohle dělat nemůže, protože jako její mládě zlikviduje všechny ty ostatní vajíčka tak jako tak. Takže kdyby nedokázala zamaskovat to svoje vajíčko tak, aby ho nerozpoznali, tak by se jim vyplatilo hned prostě to hnízdo opustit a založit si nějaký jiný a kukačka by měla po žížalkách doslova. Co se děje teda, takže nejčastěji ta virulence je přeci jenom ten vedlejší produkt množení parazita. Prostě když se chce parazit množit rychle, musí být zlej. Prostě nutně se to projeví tím, že bude zlej na toho hostitele a bude mít tím pádem velkou virulenci. Co se děje s virulencí? No ona se strašně rychle mění. To teď můžete sledovat jako v internetu průběžně, jak se mění virulence toho koronaviru. A uvidíte, že teda se měnit bude. Ještě si o tom budeme povídat. Jo, je to velmi plastický znak, který odpovídá na různé situace. No, co se teda děje, když se objeví nový patogen nějaký populaci, která nebyla na něj zvyklá. No, původně se říkalo, že teda na začátku je hodně zlej a postupně teda se stává hodnějším a hodnějším, což vypadá pěkně, že teda je to takový pozitivní. No, bohužel data ukazují většinou opak. Jo. Většinou na začátku moc virulentní není a pak se ta virulence zvedne, pak zase může klesnout, jo, ale jako taky jako tohle se používá k výrobě atenuovaných, nebo používalo, k výrobě atenuovaných vakcín, jo, že se tím parazitem infikoval nějaký jiný druh biologický, tím lidským třeba, a točil se na přenášel se na nějakým jiným druhu a když se on se na něj tomu jinému druhu přizpůsobil a když se vrátil do toho původního, tak byl mnohem hodnější a tím pádem se to dalo použít jako očkování, jo, že nezabil toho a ani mu třeba moc neuškodil. Takže využívalo se toho už dávno, ale z teorie se předpokládalo, že teda že dojde k té zeslabení. Tady máte ten jeden slavný případ, kdy teda opravdu na začátku všechny kmeny myxomatózy, tak byly hrozně zlí. Jo, zabili toho králíka v Austrálii okamžitě. No a postupně a
poměrně rychle se tam začaly objevovat kmeny, které byly mnohem hodnější. Jo, proč tomu tak bylo? No, protože se přenášela blechama a bylo potřeba, aby ty králíci, z hlediska toho viru, bylo potřeba, aby ty králíci běhali a navštěvovali se v těch norách, a ne, aby okamžitě chcípli. No. Takže vyhrávali ty kmeny, které byly hodnější a nechali toho králíka dostatečně dlouho pobíhat. Proč se tady objevily ty zlí zase? Po nějaký době ten virus se naučil novým trikům, na rozdíl od psa to jde. Začali se přenášet komárama. A tam už nebylo potřeba, aby pobíhali, to prostě jako stačilo, když tam nějakou dobu přežívali v té noře a ten komár si je našel a přenes to někam jinam. Proč si všichni mysleli, že teda, nebo proč se většina lidí myslela, že teda ta virulence klesá? No, ono to je logický, člověk by řekl, jak jinak, jako jo, když by se objevil nějaký nový zlej virus a zabil si toho svého hostitele, tak vymře. Jo, takže je tam takovýhle třídění, bylo by to nestabilní. Všichni prošli paraziti tímhle sítem, takže na začátku, když se tam objevili, tak mezi nima byli i ty zlí, extra zlí, ale po nějaký době tam zůstali jenom ty hodní, kteří si nevyhubili toho svého hostitele. Druhá věc, že je to adaptivní i z hlediska parazita, prostě čím víc bude těch hostitelů, čím více bude, líp se bude dařit hostiteli, tak tím líp se bude dařit i tomu parazitovi, protože bude mít na čem parazitovat. Ve skutečnosti ta virulence je výsledkem optimalizace, takže ani minimalizace, ani maximalizace, ale optimalizace. Prostě virulence se vyvíjí tak, aby bylo maximální R0, základní reprodukční konstanta, což, když hodně zjednodušíme, tak třeba pro bakterie to tak platí. Počet jedinců, který za svůj život nakazí jeden nakažený jedinec v takzvaný naivní populaci. Jo, to znamená v populaci, kde nejsou žádní imunní jedinci a žádní nakažený jedinci. Jo. Jakmile je to R0 větší než 1, tak je to v pořádku, kdyby se dostal teda pro toho parazita. Jeden nakažený by za dobu té nákazy nakazil víc než jednoho nakažený. No a ten parazit, ta populace těch parazitů mezi sebou vybírá ty linie, třeba mutanty nebo rekombinanty, který mají tak správně nastavenou tu virulenci. Prostě dost se množej a přitom nechají přežívat a pobíhat toho nakaženého co nejdýl. Jo? Takže tohle je klíčový. Prostě ten parazit má takový dilema. On by se potřeboval co nejrychleji smnožit, ale tím by moc ubližoval tomu svýmu hostiteli. Takže se musí množit optimální rychlostí a ta virulence jeho musí být optimální, aby se množil hodně, ale přitom nechal toho hostitele co nejdýl přežívat a co nejvíc šířit tu parazitózu. Tady je takový krásný mechanický příklad toho. Tenhle ten roztoč Dicrocheles, tak tady ho máte v celé kráse a tady ho máte v celém uchu můry. Můra má ucho, takový dvě díry tam má a tím skutečně poslouchá netopejry. Jo, jako když uslyší ultrazvuk toho netopejra, tak spadne jako na zem a dost často se zachrání. No a ačkoliv tyhle díry jsou dvě v té můře, tak oni jsou jenom v jedný a zniče jenom tu jednu, takže ta můra úplně neohluchne. Jo? Protože kdyby úplně ohluchla, nebude slyšet netopejra a bude sežraná. A s ní teda i ten roztoč.
Tak jaký faktory ovlivňují virulenci? No především hustota populace tý hostitelský. Jo, protože když je hodně hustá populace, tak jako se snadno šíří ten virus. Jo? Když uteče z toho těla, je třeba vykejchnutý z toho těla, tak je velká pravděpodobnost, že se dostane do nějakého nového. Jo? Takže může to riskovat, může prostě se hodně namnožit, hodně si přitom třeba poškodit toho svýho hostitele, protože to nevadí, všude okolo je spousta dalších hostitelů, na který se snadno dostane. Je tam i pozitivní zpětná vazba, pochopitelně, jo? Protože když je velká virulence, tak spousta těch starých lidí umře třeba a tím pádem větší procento těch mladých lidí tam je a ty nemají protilátky proti tomu viru. Ty jsou vnímaví. Jo? Takže se to může takhle prostě zesílit. Totéž, jak už jsem říkal, existuje nějaký práh, přes který, když se přehoupne ta hustota, tak najednou jsou schopní se šířit i druhy, který třeba jsou strašně virulentní, toho parazita, druhy parazitu, který jsou hodně virulentní a brzo zabíjejí toho svého hostitele. Jo, dokud ebola byla v lidu prázdný Africe nebo prostě v Africe, kde bylo málo lidí, tak prostě se někdo nakazil a než došel k té další vesnici, tak umřel a bylo všechno v pořádku. Jako jo. Dneska prostě, když spousta těch lidí tam žije docela natěsnaných, tak i takhle zlej a krátko zrakej parazit má šanci se šířit. No a když ještě teda naložejí toho nemocného do letadla, tak může dřív, než stihne bezpečně umřít, tak ho vyložejí někde v Heathrow na letišti a může být zle. Dalším faktorem, který zvyšuje virulenci, je superinfekce. To je to, že se nakazí už nakažený hostitel. Co z toho vyplyne? No, že v tom hostiteli jsou najednou dva nebo ještě víc kmenů nebo geneticky, skupin geneticky odlišných parazitů. Jo? A ty mezi sebou najednou začnou kompetovat. A o co kompetujou? No o to, který se bude množit rychlejc. A už kompetujou naprosto slepě, protože je jedno, kdo zabije toho hostitele. Jo, vyhraje ten, který ho zabije dřív, nebo spíš ten, který se předtím, než jeden z nich ho zabije, tak se víc namnoží. Takže vyhraje ten zlejší. Takže v okamžiku, kdy teda máme víc kmenů, tak najednou, a je tam větší procento těch superinfekcí v populaci, tak najednou začne velmi rychle stoupat virulence. Jo? Takže v centru areálu rozšíření třeba malárie, tak tam jsou ty kmeny mnohem zlejší než tam, kde tu a tam někdo onemocní. Jo, je to obdoba teda to, co dělají uvnitř ty kmeny toho parazita, co dělají v tom hostiteli, v té infrapopulaci, tak je obdoba té tragedie společných statků. Pro ty kmeny toho parazita by bylo výhodné, kdyby si šetřili toho hostitele, aby mohl nakazit co nejvíc dalších hostitelů, ale ten, který si ho šetří míň, tak na tom nakonec vyhraje, zrovna tak jako ten vesničan, který si pořídil o tu jednu ovci víc, takže nakonec to dopadlo tak, že žádná ovce neměla co žrát na těch obecných pastvinách v Anglii prostě umřeli hlady a vesničani neměli nikdo nic, protože prostě obecní pastvina byla úplně vypasena. Ale z nich ještě na tom relativně nejlíbili ty nejsobečtější, jo, který než k tomu došlo, si těch ovcí pořídili co nejvíc, protože prostě si mohli něco našetřit z toho, když ty ovce prodali. Takže něco podobného dělají teda ty
paraziti, když jsou superinfekce, jim by se vyplatilo nebejt moc virulentní, bejt optimálně virulentní, ale jenom kdyby tam byli sami. V okamžiku, kdy se často potkávají, tak je selekce na tu velkou virulenci. Obrovským problémem jsou nemocniční infekce, protože tam se potkávají v té nemocnici nejrůznější kmeny těch patogenů a kompetují o ty pacienti, ty, kteří jsou tam nějak konstantní rychlostí jim přivážený a dávání k dispozici. V Americe se, je to velký problém, jo? Patří to opravdu mezi těch 10 nejčastějších příčin smrti a ten význam stoupá. 10% pacientů a v Americe, který jsou v nemocnici, tak se nakazejí nějakou tou nemocniční infekcí. A když jsou daný na JIPku, na jednotku intenzivní péče, tak tohleto potká 40% z nich. Netroufnu si odhadovat, jak je to u nás. Nevím, jako čísla neznám. 100 tisíc úmrtí ročně na ty takzvaný nosokominiální infekce, na ty nemocniční infekce. A já jsem to spočítal, nevím, jestli jsem to spočítal dobře, je to teda 3% všech smrtí v Americe je na tadyhle 100. Ty kmeny jsou totiž strašně zlí. To nejde o to jenom, že je tam ta pravděpodobnost té nákazy relativně vysoká, ale oni jsou mnohem zlejší než ty, který si pořídíte někde jinde. Jo, když v nemocnici vypukne epidemie normální E. coli, jo, takže člověk by řekl žádný velký patogen, jo, tak když ji zvládnou do jednoho týdne v pohodě. Když tam přetrvá měsíc a už prostě mezi sebou si tam kompetujou a najdou, objevějí se tam ty správní mutanti, tak zemře 10% nakažených dětí. Salmonelóza. Dneska mimo nemocnici není smrtelná. Při nemocničních infekcích zemře až 1/7 nakažených. Nevím, třeba jsou to už starší čísla. Tady vidím, že se pohoršujete nad těma malé číslama, ale... Já to zkusím najít. Teda. Na JIPku se principiálně dostanou lidi ve velmi špatném zdravotním stavu, takže pravděpodobnost, že to nepřežije, je vyšší teda. Salmonelózu dostanou studenti z Neonézou v Praze, jo. Ale jsem jinak zdravý. Dostanem se k tomu za chvilinku. Dobře. Klebsiela, dvakrát smrtelnější v nemocnici. Paraziti sehráli obrovskou roli v historii lidstva. Prostě to, jak si učíte historii o tom, jak ten vojevůdce slavně zvítězil a potom se objevil geniálnější vojevůdce, který teda jako způsobil, že vyhráli a že teda Francie tak a tak prostě ve skutečnosti jako to, co rozhodovalo války, byly patogeny. Jo. Šlo vždycky o to schromáždit na jednom místě dostatečně rychle hodně lidí, aby vyhráli tu rozhodující válku a vyhráli ji předtím, než jim tu armádu slavnou zlikviduje, zdecimuje tyfus a paratyfus nebo prostě takovýhle hnuci. Jo? Ten Napoleon, jak táhnul do Ruska, tak ano, měl 500 000 armádu na začátku. Do toho Ruska už jich došlo jenom 130 tisíc, ostatní pomřeli na tyhle ty infekční choroby. Říká se, že teprve v druhé světové válce padlo víc vojáků v boji, než teda zemřelo v nemocnici. Americká občanská válka. A tady se dostáváme k tomu, jestli se umírá v nemocnici kvůli tomu, že jsou tam
oslabený, nebo kvůli tomu, že jsou tam zlí patogeni. V americké občanské válce první rok umírali na průjmová onemocnění jenom 3% pacientů. Když skončila občanská válka, 20% byla úmrtnost 20%. Přitom úmrtnost na malárii, která se tam netočila takhle, byla pořád stejná. Ty lidi nebyli zeslabení. Jo. To bylo jenom kvůli tomu, že se tam prostě vyšlechtili tímhle tou vzájemnou kombinací ty hodně virulentní kmeny. No není divu, že se tam vyšlechtili. Evakuační nemocnice ve Francii za první světové války měly 36 lůžek pro pacienty s respiračními chorobami. Za 3 měsíce tudy prošlo 34 tisíc těch nemocných vojáků. Takže to prostě, ta postel nemohla vychladnout, rovnou tam strčili dalšího pacienta, tam se to pěkně pomíchalo, takže všichni vyhráli opravdu ty nejzlejší patogeny, který jako nekoukali, jestli někoho zabijou, nebo to, jak dlouho bude přežívat. Šlo o to, aby produkovalo co nejvíc těch infekčních stádií. No a slavná španělská chřipka vypukla 3 měsíce před koncem první světové války a trvala díl, ale jako řádila jako nejvíc asi 3 měsíce po konci války. Měla 10x větší úmrtnost než ta běžná chřipka, která má 1 promile. Takže 1%, jestli si vzpomenete teď na koronavirus, tak možná, že to ty číslička, který znáte teď ze zpráv, tak vám by měl přeběhnout trošku mráz po zádech. Jako za tu dobu, za ten půl rok, kdy takhle řádila, tak zemřelo 20 až 40 milionů lidí. Takže výrazně víc, než jako v zákopech té první světové války. Jako tragédie první světové války byla spíš tahle ta chřipka, než ten Iperit. Když se podíváte na hřbitovy, projdete si pár hřbitovů třeba tady v Česku, ale prostě kdekoliv, tak zjistíte, že je tam spousta hrobů z téhle doby mladých lidí. To byla další věc, co bylo prostě tragédie. Ta chřipka byla vyšlechtěná, vyselektovaná na vojákách. Takže na lidech v plné síle, takže zabíjela právě ty nejmladší spíš, ty mladý. Jo. Ne děti, ale prostě ty mladý. 20-30 let. Další faktor, mutabilita parazitů. Když hodně mutují, tak je to stejný, jako by tam byly superinfekce. Prostě vedle sebe se objevějí různé varianty v tom hostiteli, který můžou mezi sebou kompetovat, kdo toho hostitele dřív zabije a kdo se do té doby stihne víc namnožit. Proto taky jsou mnohem nebezpečnější RNA viry než DNA viry, protože ty mají mnohem větší mutační rychlost. U bakterií máme takzvaný mutátory, což jsou linie bakterií u každého druhu, v rámci toho druhu, který mají třeba o řád nebo o dva řády i víc větší frekvenci mutací než ty ostatní. Jo, oni většinou dlouho nevydržejí. Jsou to ty, kteří mají poškozený nějaký reparační systém. Jo. Takže dlouho nevydržejí, tu a tam se si některý z nich to opraví naspátek, takže se z toho mutátora z nějakého jeho potomka stane zase nemutátor a ten může dál přežívat. Ale obrovský procento těch mutací, kterým dojde u bakterií, zejména těch dvojitých mutací nebo trojitých mutací, když jsou potřeba 3 nezávislé mutace, aby došlo k nějaký evoluční změně, tak tohle to nedojde u těch k tomu nedojde u těch normálních bakterií, ale u těch mutátorů. Jo? Tam je ta pravděpodobnost, že se sejdou různé mutace mnohem větší. No, takže u těch hodných komenzálů tak jenom 3% jsou mutátoři, u patogenních 12 až 20 a ono to, ta
příčina a následek jsou opačný nejspíš. Prostě tam, kde je hodně mutátorů, tak tam se z toho stane ten patogen. Krátkověkost hostitele zvyšuje virulenci. Když se budete chtět nakazit od nějakého zvířete, tak doporučuju slona, nikoliv teda krysu nebo myš. Jo? Čím krátkověčejší hostitel, čím kratší průměrná doba dožití, tak tím zlejší patogeni tam jsou, protože jde o to, že jako, co si ho šetří, když mi stejně chcípne. Jo. Zvláštní v tomhle směru jsou netopejři. Jo, protože ty, tam se zdá, že ty patogeni jsou zatraceně zlí a přitom teda doba dožití netopejra je poměrně dlouhá, jako jo, na to, jaký je to malý zvíře. Takže k tomu se můžeme vrátit potom k diskuzi a můžeme se pobavit, proč to je. Proč je tadyhle tohle? No, proto. Ono se nás to týká, když někde na zemi jako jsou takovýhle slamy, kde teda jsou ty lidi nahuštěný a kde ta doba dožití, ať už kvůli patogenům, nebo kvůli tomu, že tam jsou drogy, nebo kvůli tomu, že tam dodáme nějak pod nějakou záminku a přes nějakého prostředníka zbraně, tak ta doba dožití je tam strašně nízká. A zrovna v takovýchhle jako lokalitách a na takovýchhle místech se si vyšlechtíme nejspíš toho patogena, na kterého potom dojedeme. Jo? Protože tam, jakmile klesne doba dožití, začne stoupat virulence úplně čehokoliv, tím pádem opět klesne doba dožití a tak dále. Otevře se tenhle ten cyklus pozitivní zpětné vazby a může být opravdu hodně zle. A ten patogen nezůstane v tom slamu. Tak, přenos na velké vzdálenosti zvyšuje virulenci. Když se ta nákaza bude šířit jenom mezi sousedy nebo pohlavním stykem, tak prostě nejspíš to nebude moc virulentní. Když se bude šířit na velké vzdálenosti, tak bude mnohem virulentnější. To se z těch modelů dá ukázat. Takže čím víc budeme cestovat a čím víc budeme podporovat tu turistiku a takovéhle věci, tím víc si jako zaděláváme na velký průšvih. Růst populace zvyšuje virulenci, stagnující nebo zmenšující se populace, tak v ní virulence klesá. Proč? No v té rostoucí populaci je spousta těch, kteří se s tou nemocí ještě nesetkali, takže ten virus si nemusí šetřit toho, který ho už nakazil. Prostě všude okolo je spousta mladých, kteří nemají imunitu proti tomu. Vakcinace snižuje virulenci. Přesně z opačného důvodu. Když je malá pravděpodobnost, že se ten patogen uchytí v nějakých dalších, všichni ve okolí nebo velký procento populace je očkovaných, tak si musí šetřit toho hostitele, ve kterým už je. Zase, prosím vás, je vám jasný, že musí si šetřit je v uvozovkách. Jo? Prostě vyhraje ten, který si ho šetřil. Jo? Není to, že by virus plánoval, si spočítal, co je pro něj nejvýhodnější. Jako, jo? Vyzkouší si to. V přírodě vyhraje ten, který zrovna mutacema měl nastavenou virulenci na to optimum. Jo, takže vakcinace většinou snižuje virulence. Ono je to trošku složitější, ono to platí, když vakcína snižuje účinnost infekce či účinnost přenosu. Jo, tak to opravdu to, ale v okamžiku, kdy ta vakcína snižuje rychlost růstu parazita v tom organismu, či účinnost jeho toxínů, což řada těch vakcín dělá, tak naopak se zvýší virulence. Jo, protože vyhrajou ty kmeny toho patogena, který i přes tadyhle tu interferenci ze strany toho imunitního systému se dokážou množitou optimální rychlostí. No a ty, když se dostanou do toho neočkovaného
tak jedou podle toho, co umějí, a toho neočkovaného zabijou. Takže v některým případech nevhodnou vakcínou můžete dosáhnout zvětšení celkové mortality v té populaci. Přenos vektory, včetně vody, zvyšuje virulenci. Prostě když, to už jsme si říkali u té myxomatózy, když prostě ten komár, když ten nemocnej může ležet a čekat, až umře a nemusí nikde pobíhat, protože to, ten přenos zařídějí komáři za něj, tak samozřejmě ten patogen smí být virulentnější, než když je potřeba, aby ho ten nemocnej šířil kapenkovou nákazou. Vodou přenosní paraziti, ty jsou většinou velice zlí, jednak zase kvůli tomu, že ten nemocnej může opravdu někde ležet a nehejbat se, když se dostane třeba ten průjem do vody, tak si za dalším hostitelem jako ta nákaza sama dojde. A zároveň většinou je velký a geneticky různorodý inokulum, takže tam dojde k těm superinfekcím najednou. Jo, kompetují mezi sebou různý nepříbuzný kmeny. I dneska 4 až 20 milionů úmrtí ročně, většinou ovšem se jedná o průjmy u dětí, většinou v Africe. Čištění vody byl ten největší vynález lidstva, který byl kdy udělaný. To, co mělo největší vliv, jako penicilin je prima, samozřejmě. Ale to, proč prostě neumíráme tady jako mouchy, jako jsme umírali ještě prostě před 100 lety, něco málo před 100 lety, je kvůli čističkám odpadních vod. Jo, nejen, že se snížila pravděpodobnost nákazy, že teda se lidi tolik nenakazejí, ale když se nakazejí, tak hodnýma parazitama. Právě kvůli tomu, že ta pravděpodobnost té nákazy je tak malá, tak si toho nakaženého musí šetřit. Tady je vidět ty časové jako souslednosti, že opravdu poté, co se zavedly v té které dané zemi čističky, tak najednou ty virulentní druhy, druh a kmen u bakterie, ono se to špatně rozlišuje. Shigella od Escherichii se liší tím, že jedna škodí a druhá neškodí. Potom teda našli ještě nějaký enzym, ale ve skutečnosti jsou kmeny. Prostě je to jedno a to samý v podstatě. Kmen nebo druh u bakterií jako se rozlišuje docela špatně. No, tady máte příklad. Je vidět, že procento nákazy, který člověk získá z vody, procento epidemií vzniklých z kontaminované vody, krásně pozitivně koreluje s mortalitou, tady vyjádřenou vlastně v procentech. Jo. Takže ty patogeny, které jsou často šířený vodou, tak jsou to ty zlí. Predací přenášení paraziti, toxoplasma třeba. Udělali jsme dvě studie, já řeknu jenom tu horní. Ta druhá byla normální case control study na našich pokusných králíkách na pomocí dotazníků a ukázali jsme, že ty nakažený toxoplasmou mají mnohem horší zdravotní stav než ty nenakažený. Zase to bylo schované v dotazníku tak, že nevěděli, že se to týká toxoplasmózy. Zajímavější je ta první studie, kdy jsme vzali údaje WHO a o nemocnosti, o výskytu různých nemocí, ať už mortalitě, tak morbiditě v jednotlivých zemích. Bylo tam asi 200 nemocí a udělali jsme korelaci mezi tou morbiditou a výskytem toxoplasmózy v té dané zemi. Ukázalo se, že je tam spousta docela silných korelací. Tady to jsou teda dopravní nehody, což jako je kvůli něčemu jinému. Toxoplasma zpomaluje reakční časy, takže nejspíš se to projeví takhle. Ale tady máte jako srdeční choroby. Ta korelace je tam moc pěkná. Když se vemou, tadyhle zase jsou korelace, ty červený
jsou ty, které vyšly signifikantně a kladný znamená, že ty nakažený jsou na tom, že ty země, kde je hodně toxoplasmózy, je hodně i těch příslušných nemocí. Vidíte, že je to hodně silný. Nejdůležitější asi je ta celková nemocnost. V Evropě odpovídá za, vysvětluje rozdíly v prevalenci toxoplasmózy, vysvětlují 23% variability, rozdílů v nemocnosti mezi těma zeměma. A odfiltrovali jsme všechny možný confounding faktory, který jsme byli schopni odfiltrovat. Takže kdyby se podařilo snížit výskyt toxoplasmózy, tak by teda opravdu hodně výrazně klesly náklady na zdravotnictví. Tak, tohle, ale jo. Snižování virulence prostřednictvím, ale ne, já to, rychle si to přečtěte, nebo si na to koukněte potom na tom, abych se rozkecával. Tohle taky už přeskáču. To už vyplynulo z toho, to je vlastně shrnutí to, co jsem říkal. Tadyhle ještě to poslední jsem neříkal, zbytečné používání antibiotik zvýhodňuje patogeny před komensály. Šetřete si všechny bakterie, které jste zdědili od svých rodičů, zbytečně jim neubližujte antibiotikama, protože ty vás chránějí před těma zlýma bakteriema, které jinak by přišly od někoho cizího. Jo? Je to to nejcennější, co vám rodiče dali. Takhle, ono většinou je to tak, že stejně svůj příbytek si zamoříte těmahle bakteriema, takže i když je vymlátíte tím antibiotikem, tak pakli se nepřestěhujete někam na druhý konec světa, tak za půl roku už je máte znova. Jo, ale stejně nemá cenu to pokoušet. Tak. A tohle bude taková poslední kapitolka. Vyšel letos zajímavý článek o tom, jak se v průběhu času za posledních 150 let snížila tělesná teplota. Jo, vy asi víte, jak teplota je 37 stupňů, no, normální tělesná není. To bylo před 150 lety. Skutečně byla. Jo. Dneska je mnohem nižší a ještě zdá se, že se pořád snižuje. Ty autoři zkusili odfiltrovat, kde co, uvažovali, jestli se nezměnily teploměry a já nevím, co všecko. Nakonec dospěli k tomu, že nemáme tolik zánětů a nejsme tolik nakažený, prostě nejsme tolik nemocný. Nejdůležitější jsou ty záněty. Takže pořád se zlepšuje náš zdravotní stav. My to můžeme sledovat i na něčem jako jiným, co a i do větší minulosti, a to je na tělesné výšce. Jo, protože průměrná výška krásně koreluje třeba s dětskou úmrtností i dneska. Jako zejména, když se to veme po těch jednotlivých jako skupinách zemí, tak je to vidět, že prostě tam, kde je hodně nemocí, tak hodně umírá dětí a taky ty lidi jsou tam menší. Takže my, když se podíváme na ty hroby, když antropologové prostě vykopou kostry z různých období, tak můžou zjistit, jak asi zdraví ty lidi byli. No a vidíte, že hodně dlouho se teda ta výška zmenšovala, že teda 8 tisíc nebo 12 tisíc let před naším letopočtem, tak byli muži, nevím, kolik to je, no prostě skoro 180 a potom to klesalo. Další skok, který tady moc vidět není, ten je tady už někde schovaný, tak je možná tady, tak je během pozdního středověku, nebo středního středověku, kde teda došlo zase k obrovskému smrsknutí, když jdete po hradech a vidíte tam ty brnění, tak to není pro děti. Jo.
To opravdu oni byli takhle mrňaví. No. A teprve za posledních 150 let zase došlo ke změně, nebo kolik to je, za 100 let. A začali jsme se zvětšovat. Tady někde prostě začaly se zlepšily zdravotní podmínky nejspíš a začínáme se vracet a už jsme v podstatě skoro tak velký, jaký jsme byli na začátku. A zdá se, že už jsme tak velký, jo, protože se ten vzestup té tělesné vejšky se zastavil v Evropě už vlastně od 90. roku. Ten přírůstek je nulovej, jo, z roku na rok. Jo, takže asi už jsme na té naší správné vejšce, už jsme se vyrovnali s těma jedama, co do sebe cpeme, jako když jsme začali pěstovat obilí a cpeme se tím lepkem a prostě takovou velmi nepřirozenou stravou. Jsme mnohem zdravější, no klesla nám ta teplota v průměru taky. No a vidíte, že jsou tady takový smutný výjimky, že teda někde se to zase začalo zmenšovat. Což asi ukazuje, že to není úplně v pořádku v těchto oblastech. Tak a co by to mohlo znamenat? A to tady, to jsou naše nejnovější výsledky. Tamhle s Katkou teďkon zrovna na tom děláme. Tohle, co tady vidíte, tak to je demografický přechod. Jo, jsou my původně byla množství dětí na jednu ženu, tak bylo, no, co je žlutá čára, Afrika, no, tak skoro 7 a v Evropě, Evropu máme jakou barvou, já tam nevidím. Jo, to se můžu kouknout semhle, to je nápad. A ona tam není. Dobře, tak ve světě modrý. Takže prostě 5 a postupně to kleslo a dneska ve většině zemí jsme vlastně na té dvojce nebo někde dokonce pod dvojkou. Je to tam, říká se, že tam, kde ty lidi se dostanou k nějakému ta ekonomika se tam jako zmátoří a jsou na tom dobře, tak se přestane bavit se množit a místo toho mají těch dětí málo a hodně pěkně se o ně starají a vybavějí je do toho na tu kompetici s těma ostatníma a jako poskytnou jim lepší vzdělání a tak dál. Těch možností, které to vysvětluje, bylo navrženo několik, ale všechny byly v podstatě jako nakonec odmítnuté, protože se ukázalo, no prostě je to tak, že nejdřív poklesne ten obrovský, to jak se teď nafoukla ta světová populace, tak to je tím, že poklesla dřív úmrtnost, než teda ta natalita. Jo? Takže tadyhle došlo k tomuhle nárůstu a teď už to tak strašlivě neroste, tak to je taky dobře. Ale hlavně, když se koukli, třeba se říkalo, že školní docházka, že se začalo investovat do vzdělání těch lidí. Že vzdělanější mají větší šanci a potom se o ty rodiče líp postarají, když budou mít větší vzdělání, takže těm rodičům se vyplatí investovat radši do málo dětí, ale investovat hodně. No jenže ono se to vůbec nekryje. Jo? Ve skutečnosti prostě vždycky k tomu došlo dřív. Takže máme tady takovou hypotézu, že ve skutečnosti za to může přechod to, že jsme se stali zdravými. Že jsme přešli z rychlý roznožovací strategie na pomalou roznožovací strategii. Většina těch, co jsem viděl, tak vlastně všechny ty dosavadní teorie toho demografického přechodu vycházejí z toho, že jsme přešli od R strategie ke K strategii. Že prostě teď nejde o to množit se rychle, ale množit se, prostě investovat do těch málo potomků maximum. Ne do hodně potomků minimum. Jo? Jenže ona, ty
ono to mohl být taky přechod od rychlé strategie k pomalé strategii. Jo? Protože v okamžiku, kdy je velká pravděpodobnost, že ty lidi umřou, že jsou nemocný třeba, jo? Tak je dobrý se rychle množit, než umřu. Jo? A naopak, když jako to riziko je malý, tak je dobře si počkat na to v optimální období, kdy ty výlohy na to množení dají nejlepší zisky. Jo? Že prostě opravdu pro tu ženu je nejlepší, když se množí v tolika a tolika letech, je tam nějaký rozmezí a to je největší pravděpodobnost, že bude mít zdraví potomky, který se rozmnožejí taky a zvládne jich nejvíc. Když začne moc brzo, tak ty potomci budou nezdraví třeba. Ani se nemusí rozmnožit. No, jakým způsobem se dá rozlišit mezi tadyhle těma dvěma hypotézama? No, podle RAK, kdyby to se jednalo o RAK strategii, tak by v okamžiku, kdy ten člověk je zrovna nemocný, jako nějaký neduživej, tak by se měl začít rozmnožovat později, než ten, když je zdravý. Prostě až teprve, když naschromáždí ty zdroje, ať už jsou to energetický zdroje, vybuduje ten organismus třeba, nebo ekonomický zdroje, nebo sociální zdroje, že prostě si udělá kamarády. Jo. V okamžiku, kdyby to bylo to RAK, tak by bylo důležitý, tak ten nemocný by se rozmnožoval dřív, musí to stihnout dřív, než umře. No a podívali jsme se, jak je to v reálu na naší populaci. Vzali jsme sexuální dotazník, náš nejúspěšnější dotazník, který jsme zatím udělali na pokusných králících. Vyplnilo ho, než trvá teda, já říkám hodinu a půl, ale jako radši, až si ho budete dneska večer dělat, tak počítejte radši jako s 2 hodinama, protože se budete kochat otázkama. Tak. Takže má asi 800 otázek, opravdu je to super dotazník. Vyplnilo 60 tisíc lidí a jak je vidět, nenudili se přitom, nenaštvali se a mnozí se inspirovali. Většina těch otázek se teda týká sexuality, ale ne všechny. No a mimo jiný jsme se tam ptali i na zdraví, na počty dětí a na lecos dalšího. No a zjistili jsme, že skutečně ty nemocný, tak jak jsme očekávali, tak se začnou rozmnožovat dřív, mají větší sexuální touhu, a ještě něco tam bylo, jo, no mají víc dětí na začátku. Tadyhle je pás analýza, která ukazuje, že u žen nemocnost zvyšuje sexuální touhu hodně výrazně. Jsou tady nějaký 3 hvězdičky. Katko, kolik to je? P se rovná žádná celá 0,0, nevím. 0,05, no, tak to jsem myslel, že bude ještě lepší. No, ale nemocnost, ale když jsme udělali korelaci a do toho modelu jsme přihodili vzdělání, tak najednou tohle přestalo být signifikantní. Proč? No, protože ve skutečnosti, tadyhle u toho, protože se tam projevily 2 věci, to odhalila až tahle ta pás analýza. Ona ta nemocnost totiž na jedné straně snižuje to bych tady musel mít ty děti, tak to ukážu až na další. Jo. Takže ty nemocní skutečně mají chuť na sex, mnohem větší, to bylo ze 3 otázek, se to dávalo dohromady, jak často je, když potkají někoho cizího, tak uvažují o tom, jaký by to bylo si s ním zasexovat. A ještě nějaký 2 další, já to z hlavy nevím. Jenom jsem se chtěla zeptat, jak přesně jako nemocní lidé to, jak jsou
nemocní lidé, to bylo... Ne, zase jsme se ptali na ty konkrétní věci, kolik různých lékařů, specialistů navštívili za minulý dva roky, kolikrát brali antibiotika, já nevím, co ještě dalšího. Prostě je to sestavený asi, fyzický zdraví bylo, bylo to asi z 10 otázek, ne? Nějak dohromady udělaný koeficient nemocnosti jako průměrný Z-score z tadyhle těch otázek. No a opravdu ty nemocní měli větší sexuální touhu. Našli jsme tam krásnou signifikantní ovšem korelaci mezi věkem a nemocností a tou sexuální touhou. Tadyhle u žen vidíte, že skutečně tady je index nemocnosti. Ty, který mají vysoký index, tak jsou to spíš ty nemocný. Ty, který ho mají nízký, tak to jsou spíš ty zdraví. A tadyhle je věk. Takže ty nemocný měli hned na začátku vysokou sexuální touhu do 30 let, prostě strašně vysokánský. Pak to teda tadyhle se velmi rychle snížilo. U zdravých vydržela sexuální touha relativně daleko. U mužů, ty, kterým byli hodně nemocní, tak neměli sexuální touhu. Ty, kteří byli zdraví, tak taky moc ne, aspoň v mládí. Ale ty, kteří tak spíš nemocný než nemocný, než zdraví, tak ty jako v tom mládí jim měli vlastně největší. Zajímavý je tadyhle z to, kdy teda, když starší muž onemocní, je spíš nemocnej, tak se u něj zvětší sexuální touha. Sexuální aktivity, vidíte, že ženy, nemocný, ten vrchol je tady mnohem dřív. U zdravých to nastupuje, ten vrchol později, ale je zase větší a hlavně to přetrvává mnohem díl. U mužů, u nemocných opravdu jenom do 20, pak už asi nemůžou. Rádi by ta sexuální touha tam byla, ale už to asi nejde. Tady jsme to brali skutečně frekvencí pohlavních styků. A u žen vidíte, že teda u mužů, u zdravých vidíte, že teda přetrvává sexuální aktivita hodně dlouho, kdežto tady už žádná není u těch nemocných. No a jak je to s počtem dětí? No, je to zase tak, jak jsme očekávali. Prostě ty nemocnější je mají v mládí mnohem spíš než ty zdraví. Jo, není ten rozdíl, tady v tom ten rozdíl není tak velký, ale uvidíte proč za chvíli. U mužů opět, tadyhle je takovej výběžek toho, ty zdraví prostě moc dětí v mládí nemají, tyhle ty už nějaký mají. Ale tady v dospělosti je doženou a předeženou ty zdraví, která ve stáří, no. Tak. Tady je teda a tohle je vlastně nejzajímavější, protože jsme zjistili, v čem vlastně to je, ten počet těch dětí, co to dělá nejvíc. No je to, že čím nemocnější, tím méně vzdělaný. Platí to teda i u mužů, ale u žen je to výraznější. A čím vzdělanější, tím méně dětí. Jo, ty negativní vztahy jsou takhle. Takže prostě ty nemocný přestanou investovat do budoucnosti, do vzdělání a místo toho se rychle, dokud to ještě jde, začnou rozmnožovat. No, tohle to přeskáču, protože opravdu už jsem to jako obvykle a teďkon je otázka, co je příčinou čeho opět. Jo, jestli teda... Když někdo se hodně rozmnožuje, tak bude nemocnej.
Nebo když někdo hodně investuje do vzdělání, tak ví, jak se pak uchovat zdravým? A nebo jestli je to naopak? No a tím to se dá poznat, to, když nebudeme sledovat nemocnost, ale budeme sledovat genetický predispozice k nemocnosti. Jo? A to může být třeba RH faktor, protože že byste vzděláním ovlivnili svůj RH faktor, to moc nepřipadá v úvahu. Takže pakli je tam nějaká závislost v tom směru, jakou jsme očekávali, tak je to tak, že skutečně ty nemocný budou mít větší sexuální touhu třeba. Nebo budou mít víc dětí. No a skutečně jsme to ukázali, takovou predispozicí je RH faktor, RH negativita. To tady už taky studujeme mnoho let a je tady celá řada studií. U mužů to vychází naprosto jednoznačně, když se udělá metaanalýza, tak skoro ve všech případech ty RH negativní jsou nemocnější než ty RH pozitivní. U žen je to složitější. Složitější je to proto, že u žen jsou na tom zdravotně nejhůř RH pozitivní homozygoti. Jo, ty, kteří jsou RH pozitivní, ale mají dvě kopie té alely pro RH pozitivitu. To jsme molekulárně real-time PCR jsme jako stanovili, kdo je homozygot a heterozygot. A tady vidíte, že nejhůř jsou na tom u žen, červený jsou ženy, jsou ty homozygoti, RH pozitivní homozygoti. Jo, jo. Ej, tak. Takže jsme místo nemocnosti tam dali RH pozitivitu. Tohle už je další, složitější, když jsme tam dali obojí RH pozitivitu, tak vidíte, že tady u žen RH pozitivita snižuje nemocnost. A tohle už známe, nemocnost snižuje vzdělání a vzdělání snižuje počet dětí. Zajímavější je to tady u mužů, protože tam RH pozitivita neměla vliv na nemocnost, už u těch starších, u mladších ještě jo, ale měla přímý vliv na počet dětí, negativní vliv na počet dětí. Jo. Takže skutečně stačí ta predispozice k té nemocnosti a už se přepne, já věřím, že ještě v průběhu embryonálního vývoje, se přepne ten organismus na rychlou strategii a snaží se rozmnožit dřív, než teda ta nemocnost přijde, nebo než ho vyřadí z toho reprodukčního procesu. Takže myslím, že máme, když jsme studovali tadyhle vliv parazitů na současné lidstvo, tak jsme tak nějak mimochodem objevili vysvětlení pro tyhletý záhady toho demografického přechodu. Je to prostě to, že jsme zdravější. A přešli jsme zpátky na naší původní, stabilní, dlouhodobě stabilní, pomalou strategii. Jo? Dřív taky neměli ty jako ženy pět dětí. Jo? To bylo, až když byli nemocní. Tak teď jsme se k tomu vrátili. Už jsme stejně velký, jaký jsme byli tehdy před těma 12 tisíci lety a zřejmě se množíme stejnou rychlostí, jako jsme se množili tehdy. Tak. A teďkon to, co vás zajímá nejvíc, už je to tady, už přišel ten strašný patogen. No, co se asi teď bude dít, je to takovej můj odhad. V rozvinutém světě zřejmě velmi rychle budou vyhrávat ty kmeny, které budou mít delší inkubační dobu a budou mít nižší virulenci. Proč? No, protože se infikujou nejvíc jako lidí, když tam bude dlouhá inkubační doba. V rozvojovém světě ale se bojím, že velmi brzo začne převládat ta tendence k té vyšší virulenci, protože tam bude spousta superinfekcí. Koronavirus je RNA virus, takže hodně bude mutovat. Takže se tam budou selektovat ty zlí, a budou, ten rozvojový svět bude bombardovat prostřednictvím prostě všelijakých cestovatelů a tak ten rozvinutý svět vlastně těmi hodně zlými. Takže až bude k dispozici
jako lék nějaký, nebo až se to naučí doktoři pořádně s tím něco dělat, tak asi bude dobrý se včas infikovat. Jako spousta lidí na to zařve, jako jo, ty, ta mortalita vypadá hodně vysoká, to v porovnání s chřipkou i s tou španělskou chřipkou se zdá, že je to vyšší. Jo, takže nebude to zadarmo pro populaci, aspoň se můžeme, nebo by se většina z vás může utěšovat, že teda to jde spíš na ty starý, než na ty mladý, jako šla tehdy ta španělská chřipka. Jo. Když najdeme vakcínu, je otázka, určitě zdá se, že ji najdeme, no, ale tak samozřejmě se ta atenuace, to snížení virulence, ta rychlost toho zrychlí. Jo, že prostě ano, virulence poklesne rychlejc, protože zase spousta lidí už bude očkovaný, takže budou zvýhodněný ty kmeny, který jsou hodnější na toho svého. No, jde o to ovšem, proti čemu ta vakcína bude. No, to už jsem vám říkal, že pakli bude proti šíření prima, ale pakli bude snižovat rychlost množení toho viru v organismu, tak to může naopak jí zvýšit. Takže ještě ne. Myslím si, že koronavirus to nebude ten definitivní virus, který nás vyhubí. Ten super patogen by se, ano, bude se nejspíš předávat přímým kontaktem, bude mít nějakou delší inkubační dobu, možná ještě mnohem delší, než teda má ten koronavirus. Vzpomeňte si na AIDS třeba, tam, než se rozvine ta nemoc, to je z hlediska toho patogenu jako optimální. Myslím si, že na začátku by měl mít méně dramatický příznaky a možná a nižší tím pádem morbiditu. A mohl by mít větší mortalitu a zejména by bylo jako rafinovaný od něj, kdyby měl vliv na fertilitu. Jo, že by vlastně nesnižoval moc, teda nezabíjel, ale sterilizoval. No a nejpodstatnější, potřebuje vhodného rezervoárového hostitele. Jo, protože až nás to opravdu zdecimuje, ten další patogen, nebude to teda koronavirus, až nás zdecimuje a hustota populace klesne, tak on by se špatně šířil. Ale když bude zároveň mít rezervoárového hostitele, když bude v krysách třeba nebo něco takového, tak nás může vygumovat jako úplně. Jo, to též, když by měl nějaký hodně odolný spory. Takže závěr. Paraziti a zejména viry sehrály zásadní úlohu v makroevoluci. Hrají i zásadní úlohu v ekologických procesech. Předmětem mikroevoluční optimalizace virulence, její výsledek má zásadní a nedoceněný dopad na vztah parazit-hostitel. Tady mám nějakou chybu, koukám. Ekologii člověka ovlivňují paraziti často nečekaným způsobem. Tím mám na mysli teď ten demografický přechod. Jestli všechno dobře dopadne, tak nás nejspíš vyhubí virus. Jo, když to dopadne špatně, tak se vyhubíme sami dřív. Jako, ať už se utopíme tamhle a potom se uválčíme, jako až se budeme tady přetahovat s těma migrantama, tak to je jedno. Když budeme mít štěstí, tak nás vyhubí virus. Jo, to je ten přirozený způsob, jak přirozený úmrtí druhu. No, a to je celý.